Dobrý den, opět vás tady vítám. Dneska se podíváme na druhý díl ze 4, s tím, že kdyby náhodou někdo nevěděl, o co se jedná, v minulém videu, který je buď to v odkazu, nebo se můžete podívat zpátky do historie, jsem vyráběl stoličku s tím, že mám 4 stoličky, každá jinýho designu a vlastně i jinýho výrobního postupu. Některé jsou vyrobený z nového materiálu, některé jsou ze zbytků, to je třeba případ tohohle výrobku, kde vlastně byl použitý recyklovaný materiál. Takže jak se vrátil tématu, natočil jsem 4dílnou sérii a v prvním díle jsem slíbil, že si taky na konci o něco zasoutěžíme. Takže je dobrý sledovat všechny díly, abyste viděli, na co se pak budu třeba ptát, nebo kde může být zádrhel. V každém případě k dnešní výrobě opět uvidíte zase výrobu, jiné postupy, ať už při oblíbeném svařování, nebo brinírování zase a spousta dalších drobností, takže jako vždycky platí. Nezbývá se připravit a jdeme na to. Jak už jsem řekl na začátku videa, jedná se o recyklovaný materiál, takže měl jsem doma nějaký jekly. První důležitá věc před samotným svařováním je jasný, že je potřeba jekly očistit. Časem si k tomu řekneme víc. A potom nakrátit a opět další klasické postupy, které jsou potřeba. Opět je stolička polohovatelná, takže závit. Vzhledem k tomu, že se jedná o trojnožku, tak nejstarší cesta odporu byl vlastně udělat v fotovkách trojúhelník a vsadit do toho vlastně tu velkou trapézovou matku pro samotnou závitovou tyč. Očistit, opět svařování elektrodou MMA, a to hlavně z důvodu tloušťky materiálu, protože klasická tygovka by to nebyla schopná provařit. Tedy v rámci vybavení toho, co mám doma. Pokusová pila na kov, jedná se o řezání bez mastnoty, chladiva, vlastně čistě říznuté, je to vlastně pokusová pila, jak na dřevo, tak tohle na kov. Potřeboval jsem trošku sklonit vlastně úhel nožiček, tak jsem si pomohl jednoduchým trikem. Rozměřil jsem si vlastně takový úkos na samotném jeklu, tak, aby vlastně ty nohy, co pak byly rozkročený a nebyly vlastně židličky, nebo tady ta samotná židlička nebyla vratká. Takže vidíte, udělal jsem takový malý véčko, ohnul, pak samozřejmě bylo potřeba to zavařit. 3 nožky, 3 sváry. Tady šlo teda tygem, zase klasickým, tam už to na ten jekl nebyl problém. Převařit, přebrousit a vlastně ty samotné nohy pak navařit k tomu slepenci v úzovkách, co byl vlastně ta samotná matka pro samotný trapézový závit. Teď přišlo na řadu řezání samotných podpěr, vlastně opěrky pro nohu. Jak už jsem říkal, dělám vlastně všechno za pochodu, vůbec nemám něco rozměřeného, rozkresleného. Vidíte sami, je to takový tvoření. Za první to dům dal a za druhý prostě, jak mi to vyjde a sedlo. To byla opět teorie. To vlastně bylo vymyšleno tak, aby nožičky, nebo to opěra o nohy byla vlastně podepřená a dalo se na to pořádně stoupnout a opřít se, když na to někdo bude sedět. Jak vidíte, tak už je i připevněná samotná podpěra pro nohy, s tím, že opět na hrubo, s tím, že jsem chtěl, aby byly konce začištěný, takže jsem nedoříct úplně samotný jekl. Nechal jsem tam vlastně trošičku na ohyb, to uvidíte, a teď to vidíte. Zaklepal kladívkem a potom provařil, aby prostě to nebyl děravý jekl trapně, ale měl to prostě nějakou štábní kulturu. Co se samotného svařování a sváření týká, mám se co učit stále. Není to dokonalý, ale trénuju poctivě a snažím se s tím, že ještě díky tomu, jak střídám vlastně tygovku, MMAčko a teďka i časem uvidíte co, tak tam samozřejmě nějaký zádrhle a prostě skáču ze svářečky na svářečku, tak jsem občas trošku takovej ne úplně s tím sladěnej. Viděli jste poslední podpěru a šlo se na zpracování dřeva. Tady to trošku zrychlíme. Ta samotná vlastně výroba nebo to zpracování dřeva už bylo v předchozím videu. V každém případě akupila 6 centiáků, dubová fošna, jak víte, bez problému hřízne. Pomocný váleček na nášní lepidla, super věc, opět v předchozím videu nebo ve vánočním videu, kde jsme se bavili o možném nákupu samotné vybavení. Stahnout, vynechali jsme hoblovku s protahem, necháme třeba na příště, stahnout, zase povolit.
Tohle je věc, kterou jste minule už vidět nemohli. Jedná se vlastně o škrabku. Na lepidlo používám celkem pravidelně. A je to vlastně fajn, když máte přebytky lepidla, tak se tady tím strhnete a pak teprve můžete klidně brousit, hoblovat, protahovat, zase to už na vás. Jak jsem říkal, brousit, takže přebrousíme. A šlo se vlastně na samotný frézování samotných krajů. Tady byla opět nějaká teorie, ta naštěstí dopadla oproti předchozímu videu, kde jsem to vlastně lehce pokazil, nebo mi nástroj uskočil, takže svým způsobem takový vajíčko, neúplně dokonalý, udělat kraje, zase pod určitým rádiusem, tam, kde se bude sedět, prostě takhle půlkulatý rádius, aby to bylo pohodlný pod nohy a ze spodní strany na 45 stupňů. Taková moje oblíbená kombinace vlastně a používám to i u stolů. Ze spoda se neškrábnete a z vrchu to je příjemný na sezení. Teďka trik, když vlastně potřebujete přebrousit nebo napustit materiál, takže hrubě přebrousíte, pak celý vlastně ten materiál, to dřevo navlhčím, můžete fixírkou nebo rozprašovačem, záleží, jak to zase znáte pod jakým názvem, nebo navlhčím hadrem a znova lehce zbrousím a teprve pak lakuju, aby to vlastně nebylo chlupatý, jak ty kříž záda. Máme nalakováno, nepoužívám olej, používám lak a to z jednoho prostého důvodu. Bude to úplně jinak vytížený a chci to mít úplně jinak uživatelsky pohodlný. Viděli jste svařenec a jdeme na použití briníru. Vy, co jste brinír neznali, tak už ho konečně znáte. Vy, co neznáte, tak ho poznáte. Za sebe jedná se o brinír zastudená. Díky tomu, že to má být industriální styl, tady vidíte vlastně ten rozdíl. Když natřete čistou ocel, která musí je odmaštěná, tak vlastně ta ocel zčerná. Je to pro mě super pomocník. Na rovinu, teď budu zcela upřímnej. Ten brinír vlastně zakryje i spoustu nedokonalostí, které se vám třeba v rámci sváření staly. Je to tak prostě, nejsem 100%, víte to, že nemám s tím problém to přiznat. Takže je to krásně to vlastně sjednotí celý ten vzhled té stoličky, nebo těch výrobků, který děláte. Samozřejmě pak tam jsou nějaké postupy, takže potom, co je brinír nenanesený, musí se očistit nějakou chemií, vlastně přípravkem, jarem a tak dále, a pak se nanáší olej. V rámci množství brinírů, tam jsou asi další postupy, kolik ho tam má být, aby to bylo tmavší a tak dále. Já prostě to, co dělám na ten industriální styl, používám vlastně 2 vrstvy, mně to stačí, ale vlastně pro tmavší vzhled můžete použít víc vrstev a i tak je to v pořádku, ale zase, jak už říkám, je to na každém. Tady vidíte, jak byl použitý materiál vlastně z nějakých zbytků. Tady jsou tam navrtané dírky, nebylo to úmysl, prostě jak to vyšlo, tak to vyšlo. A máte vlastně možnost vidět i detaily těch rohů, vlastně celého vzhledu samotné stoličky. Ač je to trojnožka, tak je pohodlná, nějakým způsobem se neklátí. Samozřejmě trojnožky jsou podstatně jednodušší na výrobu. Jednoduchý proč? Jsou tam jenom 3 nohy, takže vám to nemůže na té jedné z těch 4 nějakým způsobem klátit. Ale trošku to odpustí nějaké nedokonalosti, ale o tom to samozřejmě není. Prostě chtěl jsem trojnožky, takže jsou trojnožky. Vidíte vlastně i s vrchní deskou pro usazení. A takhle vlastně vypadá finální vzhled stoličky. Když se na to podívám v detailu vlastně, jak to vypadá v rámci umístění. Vidíte, technicky je to zase trošičku jiný. Jak už jsem říkal, jiný postup, jiný nápad, jiná stolička. Už se opět blížíme konci videa. S tím, že mě samozřejmě zajímalo, jak se vám stolička líbila. Můžu dopředu prozradit, že co se týče další stoličky, tak tam budou použity jiné postupy a zase trošičku jiná stolička. Bude dokonce jiný druh svařování, s tím, že jsem teďka vlastně přišel na to, že ta tygovka není úplně ideální pro větší věci, což už mi bylo jasný dřív, ale prostě to chtělo větší výkon, takže se nechte překvapit. Určitě se dostaneme zase k něčemu zajímavému. Kdyby zajímalo použitý nářadí ve videu nebo nějaké postupy, opět odkazy pod videem. A nezbývá než nám zase poděkovat a těšit se do další videa. Naschledanou, mějte se hezky.